Strana 9, cvičení 4, přečteme si zadání. Seřaďte jednotlivé roky podle úspěšnosti výlovu od nejúspěšnějšího po nejméně úspěšný. Tak to budu dělat na základě této tabulky. Tady jsou roky, kdy vy, vylovili nějaký rybník, a tady jsou jejich výsledky v kilogramech. Tak, v tabulce je znázorněno, ano, to už jsem na to přišel, kolik kilogramů ryb se rybářství vylovilo v jednotlivých letech. Tak, a mám to seřadit, jejda, od nejúspěšnějšího. Takže vidím, že porovnávám čtyřciferná. Čísla a tady na řádu tisíců vidím osmičku, takže v roce 2011 vylovili nejvíce, protože to je 8356. Další tady jsou sedmičky na řádu tisíců, takže ty nám nerozhodnou. Tady jsou stovky, stejné taky nic, ale na v řádu desítek už je rozdíl, a tady je 6, takže 7265 je větší, takže v roce 2013. Potom byl druhý nejúspěšnější rok, a 2012 byl nejméně úspěšný. Tak, výborně, máme to správně a napadá mě takový: zkuste zjistit zase nějaké výsledky v jednotlivých letech, no a vzájemně je porovnat. Třeba budete porovnávat čísla, která jsou stejně ciferná, a když ne, tak vám to půjde ještě rychleji.